Krajské soutěži mužů v ledním hokeji byli soupeřem hokejového klubu Kralupy hráči hokejového klubu Čáslav. Domácí měli bílé dresy, hosté červené. Před utkáním byli hosté na druhém místě tabulky, domácí byli osmí. Po první třetině byl stav utkání 2-2. Ve druhé třetině oba soupeři vyvíjeli maximální úsilí změnit skóre. Hosté velmi dobře bruslili, ale chybělo přesnější zakončení. Vedení 3-2 se ujali domácí. Střelcem byl Kučera se 14, asistovali Kašpar a Karfus. V přesilové hře Čáslav vyrovnala na 3-3. Po přesilovkách Čáslavy, při jedné se hrálo 5-3, se skóre měnilo. Na 3-4 zvýšil vedení hostů Němec s 1,90. Ve 33. minutě zvýšili hosté vedení na 3-5, střelcem byl Muras s 23. Kralupy odpověděli v závěru třetiny a snížili na 4-5. Branku dal po přihrávce Kašpara a Kaprála hráč s číslem 22, Roubal. Rozhodnout měla závěrečná třetina. Za domácí tým vyrovnal skóre zápasu Roubal s 22 a bylo to 5-5. Boj na ledě pokračoval i za cenu vyloučených. Při jednom hrubém faulu byl do konce utkání vyloučen domácí Roubal s 22. To byla voda na mlýn hostů, kteří se osmělili a začali střílet další góly. Na závěrečných 5-9 upravil skóre zápasu Kraučuk s 9 po přihrávce Janaty. Porážka domácích hráčů byla zbytečně krutá, ale i takový je sport. Pro zajímavost, celkem v utkání bylo 28 vyloučených, z toho 15 na straně domácích.